Chlapíku, podívej se, krávy. Nasadím, počkej, vykutá. Ty děláš ta nyny, jo? Děláš ta nyny, jo? No, děj lambádu, Tobí, děj lambádu. Víku. Ne, ne, ne. Ne, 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 děláš, jo? Děláš ne, ne, ne. Ty děláš ne, ne, ne. Ne, ne. Pivo, ne, ne, ne. Ne, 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 pivo. Ne, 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 ne. Ne, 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 pivo. Všechno to tátovi řekni.